Žádný hr. Jděte, a básničku chceme slyšet s mámou. Počkej. Ne, básničku, co jste se naučili. Ne, nejdej ty. Dělejte. První, Michal. Já nevím, jako. Tak ježíš koupáčku, Míša. No, dělej. Ježíš koupáčku. A dále. A dál už nevím. Jako vím to celý, ale ještě ty, no, tam ty slova. No tak jo. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolebat. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolebat ti. No, já už ho si neznáš. A ty? Já nevím. Pojď. Tak jdou čist. Eliško, poznáš svoje, viď? Poznáš svoje? Je Eli, tak to je tvoje. Je E hnedka, tak to je tvoje. Umíš E? Umí E. Tady to je, ne. Čo, ne, ne? To není E. Je to? Už tady je Michal, tady je Míša. Tady máš E. Ale to nemusíš hrvat, je to papír. Papír je vzadu. To je va pyžamo. Pyžamo? Já jsem dostal hezký triko. Jde si zahoru. Super. Papír rozhodu, Eli, jsem říkala, i ty vamašile. Ho, dal. Ho? A tam ještě takový metal. To je papír, to už můžete koupat. Co to je, Eli? Hodinky. A jaký hodinky? Hodinky. Když se za ně tam nechla? Tu máš hodinky. No, ale co tam je ještě? Koukni se na ten obrázek, co tam je. A jo, tam zná A. A ne. Aha. Jo, další trika. Já jsem na to nebudu nic vidět. A jsem dostal. Uh-huh. Jako Batman. A to je tvoje, Eli. Tyjo, tady má Eliška hodně na to. Tam máš taky, ale je to zvezovko. Je, hele, pyšamko. Ne. Kombinéza. To je taková, no. Tepláková kombinéza. Yeah. A další. No, gačky. No. Co to je? Já mám hodinky. To se rozbalí. Dej si to tamhle chválně, Michale. Tady jsou papíry. Yeah. Ano, správně, je to tvoje. Máma si budeš muset s tou pomoct. No. Ale co nedáš? Nůžky. Počkej. To je vidíte má papír. Ne, to je zavázaný. No, ještě tady mít. Michale, ještě podej mám mě tamhle. Ještě tady mít Míšovi. Ne, ještě tady. Jak je ten špagát? No. No, a ti máme rozkříhle, ne? Víte, to je. Ne? Určitě to je. Je, co to je? To je ta vása. Teď je vahodinka, no?
Bachatě, ne. Synu, co ti to za... Bacha, bacha, Eli. Michal, Michal, Michal. Michal, Michal, Michal. Tady, hele, tady je velký, Eli. No, Eliška. Celá rodina. Tak, co to bude? Co to je? Co to je? Já mám takový stíhačku, ne? Hm? Super. No. Eliška? Ne, proč to má takový Eliška? Co to máš? Je, to je pro Barbie autíčko, jo. A to teda něco nějakýho. No. Tak, tady to je taky tvoje, Eli. Tohle, Eli. A ve u toho taky sedíš, jo. To nemusíš řvát, tu a máš Eli. No, vidíš. Už tři trika. No, super. Táta a maminka. Nechá. Je, další miminko. Další miminko. Vy jste to potom, vy státu. Co? Že my potom, teď vy. My potom bez natáčení. Tak, halo. Jenom vy. No, tam máte no, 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 to je tvoje, halo. Tady je zase nějaká krabice. Sakra, fuj ty krabice, veď. Au. Ej, teď se potrej, zabér. Ty vyzběrej, co má Ela, než co má on. Ježiši. Ještě to ještě jedná převážit. No? No, pokračuj. Tady. Ježiš. Aha, vidíš. Co to je? To mi vám to nepadalo. A co? Metalíře. Ježiš. Papáň. Ježiš, to je zase něco. Papáň. Ano, jo, tohle je taky tam. No, tak jsem to hnedka rozbalil, jsem tam udělal hned ten díl. Jsem si chtěl rozbalit tohle. Ukaž ale ještě, jestli tam něco má mámo. Ukaž. Do tady. Ne, do tady. Tam máš jela ještě. Tady, tady. Eli. Eli, tady. No, velký. A velký si tu nesla rodinu. To máte vy, já jsem to... Ne, ještě rozbaluj, prosím tě. A kde to je? Te dva červené, pod stromkem. To máte vy dva, já jsem to jako vy. Vidíš, jak to pomočal. Ale co to je, Elo? Kuchyňka. Co to je? Kuchyň. Pro Barbie. Kuchyň pro Barbie. Další triko? Ježiš. Máte ještě něco, Elo, někde? Nevím, ale asi mám. Tato. Tohle, tohle, tohle. Táta, máma. Asi nemá.
Tak každý ho rozbalí ten tán, tak si vám dejte. Má tohle to triko. Jsem hodí. No, super. A co tam je napsáný? Takhle dělej, Tivado. Nevím. Ošičíka. No, ale to je Eli, tak to i kostičky. Wow. Je to přesná. Ten, jaká hra, víš? Jo, já tu hru znám, kolik hodíš kostiček, kolik tam bude, tak to je challenge, že to musíš... Ty víš jak, jo? No, já jsem to viděl na YouTube. Tak ne? No. Tak Eliško, když si můžeš hrát? Já úplně stejná. Když jsi už celý zima, tak si můžeš hrát? Pokaž, že ti to dám ven z toho. A já tady můžu začít. Opět ta stejná čínka. No. To by bylo blbý, ne? By byly jílí. To já je rybolu dál. Počkej, tak to už je. Mama. Zase nějaká krabice? Už tam nic jiného nemáš? Jo, mám, možná. Vydrž. Cože? Já mám fakt telefon Redmi. Tak, rozboluj dál. Jestli tam ještě kouký pořádně a všechny járky. Jestli tam ještě něco máš, nemáš. Jsi spokojený s děti? Já hodně, protože já mám nový telefon. No, Eliško, jsi spokojená? Ale bude mi líto to tam toho telefonu. Jak si říká? Děkuju, Ježíšku. Děkuju, Ježíšku. Jo, byla si toho si restě mohli, nebo?